Pánové, vítám vás u déle avizovaného videa Jsem nakoupil. Dneska to bude ze série Jsem nakoupil a já jsem nakoupil tmavě černý trička, respektive obyčejný bavlněný trička, který každý chlap potřebuje. Já sám takových triček mám dost, dost často je nosím, když nosím košil nebo něco jiného, nosím bavlněný jednoduchý trička, basic, žádný značky, žádný ptákoviny, bavlněný, příjemný, univerzální, hlavně univerzální trička. Proto já si je kupuju, mám jich što z těch triček, ale stále jsem nenarazil na to správný tričko. Aby to tričko mělo správný materiál, dobrý materiál, vydrželo dlouho, bylo za nějakou jakž tak rozumnou cenu a ještě jsem na takový nenarazil, a uvidíme, jestli s těma tričkama na to narazím. Respektive já už moc dobře vím, jak si tyhle trička u mě vedou, protože nějaký ten měsíc už testuju, několikrát jsem je měl na sobě, několikrát jsem je prál, takže po stránce funkčnosti, po stránce toho, jak mi sedějí, jak se perou, jak vydržej, už mám nějaký info a to vám teď předám. Jedno z těch triček mám právě na sobě, jelikož je černý, tak na tom videu nebude úplně vidět, jak mi to tričko sedne nebo nesedne, ale začneme s tím, že vám řeknu, co je to za značku. A je to značka Neutrál a je to dánská značka, která má docela pěkný stránky a díky těm stránkám jsem se já nechal nalákat na tady ty trička, abych si je koupil. Respektive na stránkách mají spoustu videí, spoustu prezentací, spoustu textu, jak tyhle trička vznikají, kde se tyhle trička vyrábějí, jak se vyrábějí, z jakého to materiálu a tak dále a tak dále. A bylo to pro mě tak zajímavý, že jsem tohle tričko musel koupit přes e-shop. Neskoušel jsem ho nikde na prodejně, našel jsem nějaký český e-shop a tam jsem je prostě koupil. Ty trička jsou za hodně nízkou cenu, jsou za 239 korun. Nečekal jsem o to žádný zázraky, ale zase, když se podíváte všude okolo na nějakých obchodech, tak ty trička pánský basic se nepohybují za moc velké částky. A nepohybují se za moc velké částky proto, že většinou nejsou kvalitní. Rychle se vytahají, rychle ztratějí barvu, vyšisujou, nepříjemně se nosejí a tak dále a tak dále. Proto stojí tak málo peněz. Nicméně ke koupi mě nepřiměla ta cena, že to je tak levný. Já za takhle levné věci nerad kupuju. A přimělo mě spíš to ten příběh za tohle značkou. Jak jsem říkal, je to dám značka a má zájem na to, aby se všechno dělo ekologicky, aby lidi, co ty teďka šijou, dostávali fair platy, aby to bylo celý hezký. Mají samozřejmě v nabídce neon tyhle trička, mají v nabídce mikiny, tašky, čepice a různé další věci. Takovýhle jednoduchý basic bez nějakých blbých, přiblblých log, bez nějakých obrázků, bez ničeho navíc, co by na takovýmhle klasickým základním tričku mělo být. Proto se mi to líbilo. Na internetu všechno vypadalo krásně, říkám, vyzkouším, koupím dvě trička, koupím velikost S, koupím velikost M, protože někdy mě sedějí trička velikosti S, nikdy trička velikosti M. To každý si musí vyzkoušet a ono je to stejně. Každý výrobce to číslo je jinak a hold, nikomu to sedí, nikomu to nesedí, musíte vyzkoušet, na e-shopu není problém nakoupit, vrátit, poslat zpátky. Proto někdy kupuju S a M -ko a rozhodnu se, co mi sedí. Kde bych začal? Tak začnu nejspíš tím, kde se vyrábějí. Vyrábějí se v Indii a mají o tom docela dost napsáno. Tahle značka se chvástá různýma certifikátama, který mají. Mají jich dost, mají dost dobře detailně popsáno, co který certifikát znamená, proč to má. Je to hodně v o tom ekologickém zemědělství, že nestříkají nějakýma pesticidama, že dokonce jsem četl, že to prej stříkají cukrovou vodou, aby tam nalákali mravence, ty mravenci pak na ty bavlníky, ze kterých roste bavlna, vlezou a žerou i myšice a různý tady ty brouky, co těm bavlníkům škodějí, tak ty mravenci jenom sežerou ty brouky, slížou vodu a odejdou. Je to zajímavý, budíš, a tahle firma má pod kontrolou jak růst těch bavlníků, tak zpracování a postupnou výrobu triček. To je asi k tomu, co je to za firmu, jak to dělá. Teď už k těm samotným tričkům začnu u střihu. Já mám teď na sobě velikost M a co se týče šířky, dílky, tak je mi úplně ideálně. Takovýhle tričko se mi líbilo. Byl jsem v něj nadšený, když jsem ho rozbalil, vyzkoušel jsem super. Trošku mi vadí střih v ramenou, respektive ten šéf není přímo na rameni, ale trošku blíž ke krku, což mě úplně není nepříjemný, ale vypadá to zvláštně. Na tom videu to vidět nebude, ale je takový divný. Délka rukávu je akorát, já mám rád takovýhle kratší rukávy vypadá to dobře, hlavně když máte na ruku, jako já nemám, tak to vypadá dobře. Kratší rukávy, obepnutý, ať to neplandá, ať to není volný, takovýhle trička byste měli vybírat. Takže střihově jakž takž jde to. Když se dostanu k tomu materiálu, tak za 230 korun asi opravdu nic kloudního nepořídíte, protože já s tím materiálem nejsem spokojený. Respektive byl jsem, i dokud jsem to tričko neměl v ruce, dokáď jsem ho nevyzkoušel, párkrát nevypral, protože na tom webu, jak mají těch informací mraky a mají to fakt hezky udělaný, tak mě to jako trošku zmanipulovalo, že ty trička budou dobrý, na ten materiál bude kladený nějaký důraz, aby to nějak bylo, ale nebylo to tak. Je to dělaný z takový bavlny, která má strašně krátký vlákna. Čím ta bavlna má kratší vlákna, tak tím ty trička pak jsou takový chlupatější, a takový jako by semišový. Jo, a musím říct, že to není dobrá vlastnost triček. Já mám rád trička, které jsou hladký. Čím delší vlákna bavlny, tím kvalitnější, tím se ta látka dá udělat jemnější, hladší, žádný chlupy z toho nečouhají. Tady na tom tričku se začnou hodně rychle dělat žmolky, tím, že ta bavlna má krátký vlákna. Takže tohle na tom celý tohle tričko padá na materiálu, který mi nevyhovuje, nelíbí se mi. Jak je to chlupatý, tak za prvý se na vás všechno drží. Všechny kousky prachu, nějaký prostě, co vám padá z bundy, z vlasů, když nějaký máte, tak všechno na tom tričko ulpívá, je to vidět. Když máte černý tričko, tak je to fakt nepříjemný a to, abyste každý den seděli a jezdili se takovým přesně takovýmhle válečkem a čistili se. Nemám to rád takovýhle materiál a není to známka toho, že by to byl kvalitní materiál. Takže ty trička u mě spadly a bohužel jsem teda vyhodil pár stovek a neuváženě jsem je nakoupil ale na tom internetu se o nich fakt nedalo zjistit nic víc. Tam byl lidi ukaz ta cena, ta nízká cena opravdu něco říkala o tom materiálu. Takže škoda, už je to několikátá značka, několikátý triko, který já zkouším, který doufám, že mi vydrží a furt se nenašel to správný, se kterým bych byl spokojený. Takže ani vám tyhle trička za boha nemohu doporučit, protože se to prostě nevyplatí. Jsou to vyhozený peníze a tečka. Jo, líbilo se mi to, pěkný marketing. Bylo to všechno hezký, ty fotky těch triček, okolo nějaký ty informace a tak dále. Líbilo se mi to, i ta myšlenka tam byla dobrá té firmy, ale já takovýhle trička ne a ne a ne a prostě mi to nesedne, proto to předávám vám a doporučuji je nekupovat že, jak jsem řekl, vyhozený peníze. Co se týče výdrže, tak tohle tričko je asi v pohodě na tom. Pral jsem ho cirka šestkrát, což není za stolik, ale nesrazilo se, nepustilo to barvu, drží tvár a um, zatím je to prostě v pohodě. Ale, ale jak říkám, a materiálu to končilo a já tyhle trička budu odkládat a bude mít třeba na spaní nebo něco takového. Uvidím. Já svoje černý trička, který nosím, který mám rád uh, a zatím jsem nenašel lepší trička, tak ty jsem nakoupil na e-shopu Chibo.cz, tam jak prodávají to kafe, tak mají i trička. Tam si jenom dejte pozor, že těch triček, jednobarevných, černých, jednoduchých i bílejch samozřejmě, protože trička byste měli mít v šatníku jak bílý, tak černý. Stačí tyhle dvě základní barvy a dokážete to kombinovat pěkně tak ty trička prodávají taky za málo peněz, asi 370 korun a máte dvě trička v tom, jo, takže to jedno tričko jde fakt na málo peněz, je to taky nějaká biobavlna, ale musím říct, že ta bavlna v tom čibu ty trička mám asi rok, je to krásně hladký, příjemný materiál, silný, je to v pohodě. Jediná nevýhoda, že ty trička časem šisují, takže jak mám ten rok, tak už jsou okolo línce trošku jako vyšisovaný, trošku zesláblý, ta barva není to úplně tak intenzivní, ale co se týče toho, jak ty trička na mě sedějí, tak to bylo relativně v pohodě. Ale furt to nebylo úplně to, co bych si představoval Ale dám dál. Jestli máte nějaký tip, kde sehnat pěkný, kvalitní trička, z dobrýho materiálu za nějakou i klidně dražší cenu, jo, za to tričko si ho dáte připlatit, když ho budete nosit několik let samozřejmě, tak dejte vědět, dejte do popisku nějaký info, ať se můžem zájemně inspirovat, hodit nějaký nápad. To je všechno, mějte se hezky u dalšího videa. Naschledanou. To je tedy?